Konec. A máš tam... Ne, počkej, nech ho to do... Sedíš tam a normálně tam musíš potom... Ne. Já toho nevolám, kámo, autobus. Ne, počkej, jde. Čo zavoláš, máme si telefon. Zavoláš. On přijede. On si jede. Sedneš si tam. No. A kam jedu, kam jedu? Ty nesmíš mluvit, Pepo. A musíš to... Sedneš si tam. To dělá schválně. A je to pro... Já se vůbec nedivím, že víš, Sedím tam a je to pro někoho. A toho mám Ne, říct. pro tebe. Co mám říct? No? Hej, kámo, to nejde. Hej, konec, už radši. Ne, počkej. Drž hubu, Nech to, já tě prdel. Jíška. No? Políška mu štoře. Budu jiští. Tak další jeden. Ty vole, štětci. Prý mi něco řekne na tebe, ty vole. Co je velký? Chytat lelky, další. No a co to je? No, Nudit když se. Když se nudíš, nevíš, co máš dělat. Tak prostě... Hovno na práci. Dobře. Točíš to? Točíš to? Dělej. Normálně. On si nepřemýšlí, jestli má jedničku nebo dvojku, víš. Kámo, dělej. Čo? Dělej dochází nám čas. Jdeš někam do práce. Hej, dochází Tak je to jinak. Jdeš jinam. Do práce jdu. Jinak to nejde. Ale ostatní budou mít... Jo, jde, dělej, přemýšlej. Jdu pracovat. No. A třeba můžeš říct, že jdeš do... Práce. Je. Do dě? Do zdě. Do zdě? Vzdělávacího kurzu. Na vzdělání. No, dobře ty. Hej, ty jsi to viděl, kámo. Ale to není práce, vole. Hej, on tam má fakt napsaný vzdělání. Řekne, když jsi do práce, tak jdeš na... Hej, Karle, jsi do píči, vole. Jdu se někam najíst. Do kavárny, do restaurace. Yes, dobře ty. 4 body. Já 4. Já bych